Zapaluj toto pokoleň, my jsme zapálili. Náš karnelový oheň. Hurá! Ježíš zpívá. Skákal bez přesku, přes zelenou, šel za ní myslivec, perla na klobouku, písku náš, co dělá, že snad se stále, řekni vám, nevím sám, a skákal dále. A prší. Prší, prší, jen celé je, půjčku pojedeme na luka, až kukačka zapuká. Kuku, kuku, kukačka už zapukala, má malinka zaplakala, kukačko, nekukej, malinko, neplakej, kukačko, nekukej, má malinko, neplakej. Kukačko, nekukej, má panenko, neplakej. Kukačko, nekukej, má panenko, neplakej. To dojedeme za tomhle tou. Kukačko, nekukej, má panenko, neplakej. Kukačko, nekukej, má panenko, neplakej. Kukačko, výborně. Peruška. To jsme to předali. Tak, poslední tady ještě. Vítáme teď, poslední, co natáčí, no.